Tak ahoj, natočíme si videjko, už jsem zprovoznil baterky nějaký, tak to můžeme zkusit. No nicméně, někdo jste psal, no ono vás bylo i víc, co jste chtěli vysvětlit tyhle ty čudlíky tady všude možně v tomhle humusu, tak když už s tím tady musím jet, tak toho využijem a můžeme si to pojmenovat, protože kdybychom něco nevěděli, tak se podíváme tadyhle dozadu, tam je tahák, ale já budu zatím dělat chytlý, až všechno vím. No, zkusíme si na to odpovědět všechno. Takže klasika, řazení dopředu, neutral, reverse. Tadyhle to má na to, že tam můžete dát jedničku, dvojku, trojku, že jo, ty předvolby. Tak. Tohle je ten náklon vozu, tohle je snad vrácení do původního stavu, něco z toho, já to nepoužívám, nemačkám na to radši a necháme to bejt. Tadyhle máme omezovač rychlosti, tohle z ty šipičky, to je posun zastávek. Zvoneček, to aby si lidi odvírali dveře sami. Přední dveře, troje zadní dveře. Vyhřívání skel, tadyhle u toho na těch předních dveřích, tam je ten pavouk nalepený, jinde jsem ho neviděl, takže asi těch předních dveří vyhřívání. Vyhřívání zrcátek, tohle se to přepíná tu obrazovku modrou, co je tadyhle v tom, tak to přepíná do toho na kameru dozadu a na posouvání v menu. Si můžeme podívat. Tohle je to, ta obrazovka, přepne kameru, abych věděl, co je za mnou. No. A ty šipičky vedle, jak jsme říkali, ty přepínají tadyhle dole tyhle ty nesmysle. No, teplota, bla. No, tak. Tak, klasika, otáčkoměr, rychloměr. Tohle je jako ten sdružený budík, kde máme směrovky, mazání, světla, dálková světla, dobíjení baterku, naftu a ruční brzdu. Myslím, že to má červenou a žlutou kontrolku, to je ještě, když se něco děje. Jo, červená, když třeba uteče vzduch, tak svítí červená. Žlutá, nevím, to je jedno. Hlavně, že to jede. Tak, máme tady. Tadyhle máme tu kouřovou clonu, přepínání. Tadyhle na předku na voze. Aby nám to nenasávalo ten smog a všechno ten humus, tak si to můžeme přepnout. Tohle to, co mám puštěný, je bufik s obihovkou. Když to přepnu a zmáčknu to nahoře, tak se spustí jenom obihovka. Takhle, když to mám zmáčknout dolů, tak je spuštěná obihovka, ale pak, když je teplota klesne a motor by byl studenější, nebo pak klesla by ta teplota, tak se sám sepne i bufik, ale jinak no, běží obihovka. Tak, varbliky. Tak, tohle to jsou ty fukary, teplo zima snad, že jo, teď jsem to používal, no jasně, to je to teplo zima, tohle to jsou, to je topení, tady u mě, nebo větrák, tady u mě prostě, který já si můžu přepnout na teplo nebo na zimu samozřejmě. Tohle to je taky to ovládání nějaký nafoukání na skle nebo dolů, nějak tak, je to možný. A stropní ventilátory, ty tady mají čtyři polohy, jo, stará karosa měla jednu, že jo, i Iris má jenom jednu, tak Sorka má čtyři, tak. Tadyhle dole máme seřizování volantu, to je úžasná věc, nejde to za jízdy. Zmáčknu tohle celý sletí dolů ten pult, musím to držet a pak druhou rukou zmáčknu, abys to zajistil. Předvedem si klidně. Tohle je topení do vozu. Malý, velký. Tak, co máme tady? Topení, to kecám, topení. Světla ve voze a světla u řidiče. Tohle asi bude, já, tak tohle je u mě. A tohle je ve voze, malý, velký. Tak. Světla normální, takhle jsou světla, parkovací, takhle že normálně potkávací, mlhový světla, zadní mlhový světla.
Tak. Jinak svítí to denní svícení, když se to nastartuje. Tak, bliká baterka, já jsem ty baterky moc nenabil. Tak, rychle, štelování zrcátek, ruční brzda, reset systému, tohle to až na potom, havariák, vypínač v nouzi, baterky klasický, ráno zapnout, večer vypnout, topení pod prdelí, málo, hodně, topení sračka, já mám puštěnou ledničku, takže tohle je lednička, a tohle to je ten krátkodobý bufy, který se spustí snad jenom na tu půl hodinku, nebo na, a pak se sám vypne. Tak, tohle z toho, tadyhle jsou ty diody z kloubáku, když je zlomený, točná nebo nahnutá, jo, tak poznám podle tohle z toho, jak svítí ty diody, tak je to nahlý ten kloubák. A tady jeden z těch je zámek na točnu, ale samozřejmě v kloubáku a ne tady, no. No, píště, jinak tady nic není, a tadyhle dole máte tíseň. No. Tak, tadyhle máme, prosím pěkně, tu ledničku. No. Dobrý. Tak. Jo, to stylování toho volantu. Když to zmáčknu. Jo, úžasná věc. Spadne to dolů prostě. A teď jako Rambo, a vidíte to, a ono to nejde. Protože jako, já kdybych to teď, tak to neudělám, protože držím foťák. Nemůžu si to položit, jo. Takže já prostě nemůžu. Teď už to nepůjde vůbec. Musím tak držet. Jo, takže zmáčknout, seštelovat a druhou rukou držet a druhou rukou to zmáčknout znovu, aby si to zajistil. Luxusní výmysl, opravdu to. Tohle to vynalezl, by si zasloužil bramborovou medaili, protože to je skvělá věc, tohle to. Úžasná posilovna. Předvedem se ještě jednou. Skvělý, že ano, to žachne dolů, no jo, no. Nebo s tím podržíme. Tak. V pořádku. Tak. Děláme si povoze. Co tady je a co tady není. Tak. Co tady je a co tady není. Už si zavřeli okna. Už jim je zima. No. Takhle, no, chci si dojít vyčůrat a chci si dojít pro kafe, ale oni tam zrovna přijeli tamhle ty dvě věci. No, tak nějak to dopadne. Budeme dělat nenápadně. A jako minule, když tam nadávali autobusáky, tak to neřešil. To nemá cenu. Mistři světa to jsou. Tak, v pořádku, no, jinak tadyhle nalezneme clean. Žáno, zakládací klín. A tadyhle najdeme takovouhle krabici. Nicméně v ní nic není, měl by v tom být triangle. Jenže, jestli tady je klička, já vám to ukážu. Jestli tu klička není, což tu klička není, tak vám si neukážu, že jo. No, to je vždycky. Prostě bude uklín klička. Já mám kluci někde tady. Můžu zkusit vzít kličku. Tuhle si se tebře. Ne, podevře. Takže bohužel nepředvedu. Má tady tačka, to vám tady klička. Když se koukneme s ní, tak ještě se ní hoze na zemle. Tady to vzdělu. Není, prostě klička není. Tak ať si ty majitelé strčky do prdele. To je jedno. Nebudu řešit. A tu kličku mám doma ještě z Veolie, co mám různý pozůstatky, ale netahám to, protože těmahle autama nejezdím. To já nezajímá. No tak fajn, takže tohle je ten manuál. On to přiblížilo. Tohle je ten manuál, tady to, no a to je asi tak všechno. A já teda jdu na to se občerstvit. No, za 24 minutek jdem. Tak se zase mějte. Ahoj. Jo, jinak tohle je, že jo, klima. Úžasná věc.
si to spustí. Paráda, ale tady to ukazuje, že je i voda. A voda už není. Já jsem si říkal, že by tam byla voda, že to je nějaký divný. Tak v případě, když tam není voda, svítí to, tak úplně vypnout přísun vody a nechat puštěnou jenom vrtuli. A na zbytek na to nekoukejte, to nemá vůbec. Kdybyste někdo chtěl nějaký manuál ze Sorky, tohle já to mám v počítači, tak ti, co to nemá, já chtěl by to, tak když tak napište, nějak vám to pošlu. Když taky na tohle blbinu. No, jinak tadyhle zástrčka na USBčko a tadyhle máte možnost si dát rádio, dokonce když se podíváte. Tak jsou tady i připravený kabely na rádio, jo. A takže, kdybyste někdo chtěl si sem dát rádio, tak samozřejmě všechno je možné. Tak. Dobrý, tak se mějte a zase jindy. Ahoj.